Čaute lidičky, dneska budeme mít ochutnávku. Dneska jsme nechtěli točit, ale tak viděli jsme. A my jsme utratili jenom 24 koruny. Máme tady Tak, dvě věci Fripsy a grapu. a To je vše. Tak, tak, jdeme na to. Pojď, posledku. Ne, tak pojď první jídlo. Jo, první jídlo. My jsme už syrové jako neměli tak půl roku. No jako jo, no my jsme furt jedli ty stejné, ale ty syrové jako ne. To myslím, že bude poslední den, že my chodíme v trikách. Jako ne, ještě bude to. Jako možná ještě tak No na v Kraťásách ještě tak 5 dní. Jako jo, voní to, ale... Pojď, dáme 3. Tak to vypadá. Tak pojď 3, 2, 1. Jako 8 z 10. Pizzové jsou a z kuřecí jsou lepší. Teď jdeme na Dávám grapu. 7 z 10. A smr? A napište v komentářu, kolik my máme, ne, v jakém obchodě, napište aspoň 3 obchoda, jak my máme ho tam zajít a tam něco koupit. Grapa je dobrá, dá se prostě nejhorší. Prostě je nejhorší. 9. Ne. 9. No, teď jdeme na hodnocení. Tak, my Máme jsme do rozhodli. Na první místě jsem umístil Fripsy. a dneska jako silver jsem umístil a grapa. Doufám, že se vám video líbilo, dávajte lajky, odběry A my se my s ještě váma vám, loučíme. my ještě vám něco řekneme, počkejte. A lidičky, ještě pište do komentářů, kolik předmětů, jako věcí, kolik bychom měli koupit v těch 3 obchodů. Jak jsem už říkal. No, ale ne jako žádné drahé, třeba dubajské čokolády, to ne, jo, lidičky, jednu věc. Třeba jako nějaké třeba levné, třeba za 12,30, dobrý nějaké. Můžete napsat pití. max 2 věci, jo? 2 Jo, max. ze těch 3 obchodů, dobré. Max do 45, ne, max do 35 korun. 2 věci. Já se s váma loučím, dávajte lajky, odběry a dobré čau.